Německý je mý? Ne, to je český. Špinavý sklo. Takže je špinavý. Ty nechuť mi ten ložit. No, to je zadechaný. No. Teď je špinavý. To jsme tady z toho také kamínačky. Už chci dven. To už půjdeme. I na šimpanze. Jdeme. Jdeme. Ano. Jo. Jo, ale ta zrychlila, teďka se mi rozmaže.